politici, víte, co to je HHC? Víte, co to je HHC? Vy všichni, co tam sedíte na těch úřadech? V parlamentu? Víte, co HHC, že se prodává dětem v automatech? Víte, politici, jaký svinstvo je HHC? Tohle rozdechávám už dlouho. Bavil jsem se o tom se svýma dětma, Bavil jsem se o tom s mladýma lidma, bavil jsem se o tom s odborníkama, ty videa tady najdete, Jan Šára Patka ho o tom hovoří. Nechal jsem si to vysvětlit od Václava Hříhy, to je legenda v Konopí, vyzná se v historii a vůbec to, jak tahle ta geniální rostlina, zázračná rostlina, co všechno nabízí lidstvu. Bavil jsem se o tom taky s Patrikem Meiringrem, který se věnuje stavebním materiálům z konopí a spoustě dalších vazeb konopí. Ale to, co vy jste tady dopustili a čeho se dopouštíte, je něco, co jako rodič, já to budu muset teďka říct pro vás, pro rodiče, pro prarodiče, všichni, co máte děti. HHC je chemický extrakt z konopí, který s tou rostlinou má pramálo společného. HHC je chemický extrakt, který, o kterém se neví nic. Neví, jak může fungovat na organismus, jaký orgány může poškozovat. HHC je látka, která je droga prodávající se v automatech. Není to dezinformace, co vám říkám. Máme různé fotografie z OPAVY, z Prahy najde se to všude možně na ulici, ve v obchodech, chutná to jako želatina, jako žvejkačky, jako něco, co je strašně dobrý a zhůlej se potom mladí lidi, ale s tím THC a s touhle rostlinou to nemá skoro nic společného. Lidi, kteří řídějí takzvanou protidrogovou agendu, spíš bych řekl drogovou agendu, jsou normálně součástí nechutný drogový mafie, sami ušňupaný do krve kokainem. Kauzy, který se tady s drogama neřešejí celých 30 let, že si kokain koupíte pomalu v sámožce mezi banánama. Kauzy, který mezi politikama, tady tam skoro je málo politiků, který nešňupé, aby to vydrželi. Ale tohle je přes čáru. Vy nabízíte HHC našim dětem. THC, které je přírodní. THC, který prokazatelně léčí. THC, který už jste měli dávno legalizovat. Tak si teďka chystáte ten biznis, abyste skorumpovaně zase si přes nějaký banky typu JNT a podobně zakryli svoje kšefty a sami si to řídili. Myslíte si, že vám nevidíme do karet? Myslíte si, že mladí lidi jsou úplně blbí? Znova zopakuju pro všechny. HHC je chemický extrakt. Z THC to skoro nemá nic s touhle kytkou, to nemá skoro nic společného. A v tuhle chvíli tyhle vlády a lidi, kteří nás zastupují, dopustili to, že tady děti můžou smažit legálně na ulici. Jdou ze školy, koupí si želatinu a můžou se zhulit. Nedá se to měřit. Když je chytne policie za volantem, tak to neumějí změřit. To je co? Na jednu stranu by to bylo sympatický, Ale takovýhle skorumpovaný dobytek, co tam sedí na, na úřadu vlády, je součástí drogové mafie, která tohle dopustila. Vyzývám policii, vyzývám všechny, aby se zajímali o to, kdo všechno dopustil prodej HHC. Vy všichni, co jste dopustili, tenhle prodej. A to je úplně jedno, že nejste ve vedoucích rodích, ale že jste z různých kontrolních úřadů. Že jste lidi, který jste podepisovali věci, aby tohle bylo možné. Že vy, který jste vyráběli ty automaty. Vy všichni, který jste v tom procesu toho, že tohle se dostává k dětem, takovýhle lesvinstvo, tak jste součástí. Jste součástí téhle nechutné hry. Tohle říkám jako rodič. Nasranej rodič. Mým dětem jsem to vysvětlil. Tak prosím všechny občany, abyste si sami prostudovali HHC abyste se případně podívali na videa. Tohle je jenom úvodní video, který tomu věnuju. A udělám takovou sérii, aby jsme vám ukázali, co to je. Za svinstvo. HHC by se měl okamžitě zakázat. Okamžitě. A jestli tohle nechápe jeden z těch lídrů té strany, oni ty piráti totiž jako nikdy nepřinášeli nic dobrýho. Taký pirátský, co to bylo, papežové pirátský politici. Hovno, rozumíte tomu. Vůbec tomu nerozumíš. Jsi zklamal. Sedíš tam, můžeš rozhodovat o tom, co se děje a neděláš nic. Jsi normálně zmatenec. Ještě napíšeš pak někam na Facebooku údajně HHC nedáme. To je vygumovaný. Bojujme všichni za legalizaci THC, pěstujme konopí, seté konopí, léčivé. Lidi, kteří se tím zabývají, tak sedějí ve vězení. A jiní, kteří sedí na úřadu vlády, mají dávno sedět na 15 let ve vězení za tohle, co tady teď dělají. Jestli jsou mezi váma slušní policisté, vyšetřovatelé, soudci, tak si to prostudujte sami, nečekejte na podnět. Jestli máte děti, tak se podívejte, co to je HHC. Že to je v podstatě tvrdá návyková droga. Ne tvrdá, ale prostě droga návyková. A že se to dá koupit v automatu. A že THC, který už dávno má být legalizovaný, tak se za to zavírají lidi. Co to je? Jaký ksindl si tady platíme? Vy, co jste zodpovědný za drogovou problematiku, jste krypel, který patří za mříže. Tohle jste dopustil. Přihlížíte tomu, až tě tomu tleskáte, protože jste zřejmě součástí těch ekonomických zámů, které zatím jsou neskutečný. Absolutně neskutečný. Tohle je jenom úvodní video v téhle krásné rostlině, kterou má lidstvo k dispozici a která hodně souvisí i s tím, co se dělo před druhou světovou válkou, která souvisí s tím, jak můžeme ozdravovat naši planetu. Je to obrovský dár, který máme. A kdybych měl tady odkázat na vzdělání tady těch nevzdělanců, který rozhodují, tak si dejte tu práci, dáváme vám šanci ještě a prostudujte si, co, tak, co ta rostlina nabízí. Že to je geniální rostlina. Puste si rozhovor s Václavem Říhou, puste si rozhovor s Patrikem Meiringrem nebo s Janem Šarapatkou. Tohle je jenom úvodní video. Brzo další zprávy tady k tomu. Mějte se krásně a brzo tady.